Čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa ze hry Roblox Pets Go. Už tuším 4. alebo 5. díl. Našetril jsem si nějaké poušť, jak jsem vám včera říkal ve videu. Keď jste ho ještě neviděli, tak se můžete samozřejmě podívat. A jsem tu zas s mojím kamošem Mistrem Evexem. Čus. A on mi bude pomáhat, aby jsem měl větší štěstí, tak myslím si, že si to může mít připravit a můžeme se pustit do toho. Že já si to tu připravím. 25 jich mám, takže je to celkem velký opening, no. Tak to, já si dám aj ty Rainbow Dice, aj ty Blazing, aby jsem měl lepší luck. Ještě si dám ty ovoce. Doufám, že mi něco padne, lebo včera jsem to farmil dost dlouho jako. Takže doufám, že aspoň něco bude. Ještě si dám tyto Rainbow, ne, ovoce. Dobre. Já si myslím, že půjdeme do tohoto místa, lebo tady se mi včera darilo. Padal mi to 140 milionový pet, takže jdeme na to. Bum, prvé vajco. A pojď, vajco, pojď. 4 milionový nějaký Hellish Axolotl. Nevadí, jdeme dál. Je to dobré začínáš. Jo, máme ještě 24, takže to keď nepadne vajco, tak já nevím. Čo další 3 milionový, to je dobré. Nice, pojď, něco dobré, pojď. 6,5 milionový. Nějaký Cyber Bunny. Keby mi padne něco dobré, co já už nepotřebuju, tak by jsem ti to giftel, jo. Počúvaj, co je toto, že má mining damage scroll? Rychlejší budeš těžit ty věci. Komu 13 milionový Pegasus, nějaký nový. Nice. To pojďme dálej. Vajčo, prosím. Další 4 milionový ten jistý. Pojď, nějaký vajco. Pojď, prosím, vajco. 1,350 tisíc. V čeho nech mi padne to vajco? Prosím. Modlím se. Není. Mozaik Griffin. Zase 1 milionový. Pojď. Co to bude? 35 milionový. Kámo. Už se to lepší. Už se mi to líbí. Mohli bychom jako... A další, kámo. Jaký Gemstone Gargoyle Dragon. 5 milionový. Pojď, vajco. Ale 40 milionový. Kámo, tak to, co je? Další 40 milionový. Už to půjde. No ještě to 46 milionový. 46 milionový další. Kámo, to jde hore. A vajco. Vajco, pojď. Huge. Nevadí. Pojď nějaký dobrý, prosím, pojď. 69 milionový. Kámo, tyho ti dám porád, keď chceš. A pojď ještě jedno vajco, prosím. Já se jdu podívat, kolik jich máme. Jo, kámo. Ještě 11. Znovu? Pojď, prosím. Kámo, to bude něco velké. Ty vole. 700 tisícový, škoda. Pojď, prosím, něco velké, prosím. 333 milionový. Ne, 3 milion 330 tisíc, tak. Rozmýšlám, že by jsem zatra urobil další opening. Kámo. A tak, no. Prosím, pojď, něco dobré ještě. Vajco, prosím. 2,850 tisíc narval. Pojď, vajco. Prosím, vajco. 5 milionový další, hej, to není možné. Pojď. 3 milionový. Ještě kolik jich mám? Už iba 5. Ukaž, tady nejsou. A jsou tu nějaké bylo. Jsou tu... Tyto bedničky si otevřeme. Tak to. Také bedničky si otevřeme, no.
to aspoň pokupuju. Bo mám trošku více toho nafarmeného, no. Týchto 10 a potom sa na tých posledných 5 vrhneme. Dúfam, že mi z toho padne aspoň ešte jedno vajco, lebo keď... Dúfam, že mi z toho padne ešte jedno vajco. Júč. No a júč, kámo. Alebo nejaký 400 miliónový pet. Alebo nejak vícej proste, lebo... To by byl mega nice. Jo. Open all. Ty vole, dostali sme do týchto boostů, bundlu. Aj tyto si bundle otevřeme. A tady by nám mohel teoreticky padnout aspoň ten milionový potion. A ten bychom si keď tak otevřeli. Hej. Tak, 33 naraz. Poď aspoň ten milionový aj nech padne. Nech si môžeme ešte něco otevřít. A jeden padl. Zatat. Už mám 3 milionové, nice. 3 milionové. 4. Takže ještě další 4 milionové, to je v pohodě. Nice. Ještě tu máme další bedně. A já už jsem to potvíral, ty vole, tak mi je dobré. No nic. Nevadí. Dalších 12 kámo těchto basic. Tak to. Ještě 12 těchto modrých. Hej, co to nejde? Tak, 12. Tak. Další 4 tyto bedně. Další 4 tyto bedně. No, konec, všecko, hotovo. Konečně. Tady máme posledních 11 těchto bundlů. Kamu mě padal další tento potion. Ten 2 milionový 500 000. Tak já si ho prodám. Aj tento kokos. Kámo, to zajdeš. Co? Bum. Tak. Počkej, ještě tyto, no já si dám, aby jsem měl ještě větší štěstí. Promiňte, jakože to tak natahuju, ale prostě já chcem, aby mi ještě něco padlo. 100 týchto. Mining speed scroll. To mi nepomůže, ale tak dám si to. Dobre. Já bych povídal, že asi budeme jít aj na to. Dobre, takže drž palce. Mr. Avex, a jdeme na tu. Pojď, vajcu. Škoda. 3,330 000. Zas ten istý. Pojď někdo. Je to dobrý. 4 milionový. Ještě máme posledné 4 poušny. Prosím, pojď. 13 milionový zas ten Pegasus. Není možné. Pojď. Máme posledné 3 poušny, tuším. 8 milionový, nějaký Tech Ninja Panda. Nějaký nový, takže nice. Pojď, prosím, vajco, prosím. Ty vole, kámo. 6,5 milionů. A máme tuším poslední potion. No, poslední. A vlastně máme potom ještě jen ty ostatné, takže. Pum, pojď, vajco na posledné. No nic. Piňa také. Máme ještě těchto 5, tuším, či kolik. Raz, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3. Hej, tak těch si dáme trošku více, jak těchto. Nevím. Ne, mě se to seklo. Mě to nejde dát. A už jde, dobrý. Takto. Dobré. Takže máme jich 5 těch poušnů, dobré.
A poď, vajcu. Doriti. 10 miliónov. OK. Ešte jeden, prosím. Hej, kamo, keby padne ešte jedno vajco. Ja by som asi to nedal. To by čo padlo, alebo... Ne, nepadlo. Nejaká hej kraketka mi padla včera. Nejaká nová, co som ešte neměl. Prosím, taký dobrý, prosím. 5,750 tisíc. Milión ako no. Poď, nejaký dobrý. A vajco. Včil, prosím, vajco, prosím. Modlím sa, prosím. No nic. 7 miliónov 780 tisíc. Vajco, prosím, prosím. A tak to už nemáme pouští. No nevadí, bohužel. Opening. Jedno vajco nám padlo. Včera byl teda lepší. Z těch miliónových padlo lepší věcí, ale nevadí, ne každý den je také štěstí. A zkusím na zajtra ještě nafarmit nějaké ty boušny. Keby sa mi to podarí teda. Ja sa s vama lúčim aj s mistrem Evexem. A čaute.